Dobrý den, vítejte u videoportálu svidandroida.cz. Mé jméno je Vašek Švec a v rukou již držím čínského vytrvalce THL 5000T. Vytrvalcem jsem tento telefon nazval z jednoho prostého důvodu. A sice při pohledu do specifikací pravděpodobně většinu uživatelů zaujme právě kapacita baterie. Ta činí v případě tohoto THL 5000 mAh, což je více než nadstandard u dnešních chytrých telefonů. Právě kapacita baterie ve spojení s cenou na českém trhu okolo 5,5 tisíce korun tvoří z THL 5000T velmi zajímavou koupi. A nyní se pojďme na tento telefon podívat podrobněji. Musím se přiznat, že když jsem poprvé spatřil THL 5000T na produktových fotografiích, trochu jsem se lekl, že se jedná o doslova nestoudnou kopii OnePlus One. Teď, když jsem se s telefonem seznámil trochu i naživo, můžu říct, že situace není až tak hrozná, nicméně jasná inspirace ze strany THL právě OnePlus One je zde více než patrná. A to zejména tady díky těmto okrajům stříbrným nebo pískovcovým povrchem zad. Jinak když se podíváme na vzhled telefonu, tak přední straně dominuje 5-palcový displej, ten má rozlišení HD, a poměrně široké okraje. Opravdu do těla tohoto telefonu by se klidně vlezl displej, řekněme, o 2-3 desetiny palce větší. Pod displejem se usadila trojice senzorových tlačítek. Ta jsou podsvícená, i když velmi slabě, takže nevím, jestli je to vůbec tady na kameře vidět, byť teď svítí. Nad displejem máme zase právě blikající indikační LED diodu, čočku 5-megapixelového fotoaparátu a mřížku reproduktoru. Senzory přiblížení a světlocitlivý senzor se usídlili poněkud netypicky zde vedle tlačítka zpět. Když se přesuneme na zadní stranu, tak zde máme čočku 13-megapixelového fotoaparátu, přisvětlovací LED diodu, pochopitelně logo výrobce, takové pěkné, lesklé, plastické. Název výrobce, teda celý název, Technology Happy Life a reproduktor. Můžu říct, že povrch, tady tento pískovcový, je velmi velmi povedený, telefon se díky němu drží příjemně, neklouže s rukou a zároveň na něm neulpívají příliš otisky. Na této straně pak máme ještě kolebku hlasitosti, zapínací tlačítko, na spodu nalezneme pouze mikrofon, tato strana je úplně prázdná a na vrchu telefonu je 3,5 mm jack a micro USB. Konstrukce telefonu je rozebíratelná, nicméně ten kryt drží opravdu velmi pevně, takže ho teď oddělávat nebudu. Telefon vůbec nikde nevrže, nic se neprohýbá, opravdu zpracování toho telefonu nebo pevnost té konstrukce je na jedničku. Zmíněná 5000 mAh baterie bohužel není vyměnitelná. Jak bývá u čínských telefonů zvykem, tak i THL 5000T je dual SIM a potěší taky podpora paměťových karet. U čínských telefonů bývá zvykem, že k ním výrobci nebo prodejci přidávají ještě i řadu nadstandardního příslušenství. Nejinak tomu je i v případě THL 5000T. K tomu nám v balení dorazila ještě folie, která tedy není až tak netypická. Nicméně přišla i takováto USB OTG redukce. Tento kryt, nebo spíš taková vanička plastová, do které se telefon nacvakne. Jedná se teda o tvrdý plast. A ještě pouzdro s tady tímto s průřezem. Nicméně to není nacvakávací, nýbrž se musí k telefonu přilepit. Vlastně jedná se tedy o aktivní pouzdro, jak můžete vidět
telefon na něj reaguje. Výkon telefonu dodává 8-jádrový chipset MediaTek MT6592. Ten pracuje na taktu 1,4 GHz a má 8 jader Cortex A7. Jako grafika je zde použita Mali 450 MP, díky čemuž si zahrajete i náročnější 3D hry typu Modern Combat 5. Jedná se sice o již trochu starší chipset, nicméně i tak bude většině, no velké spoustě uživatelů naprosto dostačovat. Pro zajímavost, skóre Vantutu se pohybuje okolo 28 000 bodů. Na telefonu běží operační systém Android v verzi 4.4.2. Nad ním je pouze lehce upravená uživatelská nadstavba. Změny se nejvíc dotkly tedy launcheru s upravenými ikonkami a pak ještě některých funkcí telefonu. Trošku zamrzí, že výrobce neintegroval nějakého pokročilejšího správce napájení, ba naopak ještě některé funkce toho standardního správce z telefonu odstranil. Nevidíme zde tak například čas, který uběhl od odpojení od nabíječky, nebo známý graf s vývojem kapacity baterie. Jediná funkce, která nějakým způsobem by měla ovlivnit životnost baterie, je režim snížené spotřeby procesoru, který by měl omezit maximální výkon procesoru a snížit zahřívání toho telefonu. Můžu říct, že jsem nepozoroval žádný rozdíl jak na výkonu nebo na úbytku baterie, ať už jsem měl tento režim zaplý nebo vypnutý. Další funkce většinou souvisí s tím, že je telefon dual SIM. Najdeme zde tedy zprávu SIM, kde vlastně v současnosti mám teda v telefonu vloženou jenom jednu SIM kartu, takže zde vidím jenom jednu. Nicméně můžu u ní měnit například barvu, která je jí přiřazená, nebo upravit její název. Pokud bych měl vloženou i druhou SIM kartu, tak můžu zvolit, která SIM karta bude výchozí pro hlasové hovory, videohovory, zasílání zpráv nebo datové připojení. Pokud chci pak odeslat zprávu a mám vložené dvě SIM karty, tak se mi bude zobrazovat vlastně dvě tlačítka a vlastně každé odešle zprávu z jiné SIM karty. Podobně to funguje i u hlasových hovorů. Co se týče optimalizace systému, zde si myslím, že můžu THL i pochválit, byť animace nejsou úplně hladké a plynulé, jak jsme zvyklí u třeba dražších přístrojů, nicméně není to nic, co by telefon nějak limitovalo nebo omezovalo jeho funkčnost. A byť má telefon tedy pouze 1 GB RAM, tak běží vše naprosto bez problémů. Nesetkal jsem se za celou dobu používání s nějakými záseky nebo pády aplikací, a to ať už jsem hrál třeba nějakou hru nebo byl v prohlížeči. Jediné, kde se projevoval nedostatek RAM, bylo například, když jsem ukončil nějakou hru a vlastně launcher jsem musel znovu načíst, tak to trochu zdržovalo, nicméně jinak byl chod telefonu naprosto bezproblémový po celou dobu testování. To by bylo z mé strany vše a pokud vás zajímají další detaily a plnohodnotná recenze THL 5000T, tak vás odkáží na textovou recenzi, odkaz na tuto recenzi naleznete v popisku videa.